Takže tady vidíte stavbu. Ještě to chvíli bude trvat. Tady to vypadá, že to bude rychlejc, ale taky pozor, aby si na tom nechal záležet. Tady to má zase nějaký pořádný design zezadu. Tady to je obyčejný. Tady nám lidi z parcel utekli. Vypadá to, že u obou to je dobrý, bych pravdu řekl. Budou si oba dva teda dobře. Schody, všechno prostě. Poslední minuta do konce. Za chvíli se dozvíme, kde je vítěz. Takže radím jim, aby rychle přidali. Radím jim, aby hodně rychle přidali. Tak, už mám asi vybráno. Bude to nakonec. Budou to stavby obě dvě. Takže obě dvě půjdou na YouTube. Obě dvě se mi líbí, takže všem tím pádem dvou stavitelům moc děkuju, že se soutěže zúčastnili a ta jejich stavba bude umístěna na internet, přesně na YouTube. Takže tímto se s váma loučím. Čau.